Teď, když už známe pojem absolutní a neabsolutní konvergence, tak si dovolím říct jenom drobné zajímavosti. Takže tohle video vůbec nepotřebujete na to, abyste dali zkoušku nebo testy, takže to klidně můžete přeskočit. Jde jenom o to, že chci něco doplnit jako zajímavost. První zajímavost je, že pokud máme nějakou nekonečnou řadu, která vypadá takto, a ta řada může mít nějaké libovolné členy. Libovolné, může to být třeba alternující řada, nebo může mít kladný, záporný, záporný, kladný, prostě jakékoliv členy, a má nějaký součet S, tak potom víme, že, což není tak překvapivé, ten součet té řady v absolutní hodnotě z těch členů bude větší nebo roven. Absolutní hodnotě z toho součtu té původní řady. To není tak extra zajímavé, to je takové tvrzení, jenom kdybyste se někdo z vás zamýšlel nad tím, kdy existuje součet a jaký bude součet. A když mám nějakou řadu, u níž znám ten součet, jaký součet by byl asi pro tu řadu, která bude v absolutní hodnotě. Ale samozřejmě musí platit, že tahle řada absolutně konverguje. Ta řada. An, protože kdyby nekonvergovala absolutně, ne absolutně, tak by tenhle součet neexistoval. Ale pokud tahle řada konverguje absolutně, tak víme, že pro součet té řady v absolutní hodnotě bude platit, že bude větší nebo roven absolutní hodnotě součtu té původní řady. To je jenom taková drobná zajímavost. Ta druhá, mnohem pro mě zajímavější věc je, že pokud máme nějakou řadu, která absolutně konverguje, tak nezáleží na uspořádání těch členů, tedy na tom, jak Dám ty členy za sebou po pořadě. Tedy pokud jsme měli třeba řadu ende od 1 do nekonečna, z výrazu minus 1 třeba na n tou, nebo n plus 1, na tom tolik nezáleží, a ta řada vypadala například takto, tak když jsme měli tuhle řadu, tak my víme, že absolutně konverguje. To jsme si počítali v těch videích. No a když vím, že absolutně konverguje, tak vím, že platí komutativní zákon. Což znamená, že já, když bych si teďka spočítal prvních pár členů, tak první člen je jednička, tedy minus jedna na prvou, takže bude záporný, jedna na třetí lomeno, takže minus jedna polovina je první člen. A když dosadím dvojku, mám dva na třetí, což je 8. a tady mám dva na druhou, což jsou čtyři, osm lomeno čtyři je 2, takže plus dva, když dosadím trojku, 3 na třetí je 27, 2 na třetí je 8. Tedy teďka bude minus 27 lomeno 8. A takhle bychom mohli pokračovat dál. No a když máme tuhle řadu, tak já vím, že absolutně konverguje, a pokud absolutně konverguje, tak já můžu libovolně mezi sebou přehazovat ty členy a vím, že ten součet bude stejný. Ten součet to neovlivní, takže já si můžu vyměnit tyhle dva, vyměnil bych tyhle dva, nebo bych řekl, že všechny tyhle členy, každý sudý člen se o jedno posune nebo něco podobného, bych mohl říci a vždycky bych dostal konvergentní řadu a měla by stejný součet jako ta řada původní. To platí, pokud ta řada absolutně konverguje. Ale pokud konverguje neabsolutně, pozor, ne diverguje, ale konverguje neabsolutně, jako to byla třeba ta řada minus n e, nd od 1 do nekonečna z minus 1, já dám teďka třeba na n plus 1, z jedna lomeno N, tak my víme, že tahle řada, když ji vezmu tak, jak je, jako alternující, tak podle Leibnizova kritéria tahle řada konverguje, ale když ji tam do absolutní hodnoty tak diverguje. Tedy tahle řada celkově neabsolutně konverguje. No a pokud neabsolutně konverguje ta řada, tak platí takové zajímavé tvrzení, že vy tu řadu vždycky můžete uspořádat tak, aby měla součet libovolný, jaký budete chtít. V tom smyslu, že třeba můžete tuhle řadu. Ať ta řada, jak vypadá, prvních pár členů. Jednička to je jednička. Pro dvojku mám minus jedna polovina. Pro trojku mám jedna, plus jedna třetina. Pak mám minus jedna čtvrtina. Plus jedna pětina. Mínus a tak dále. Tohle je moje řada. No a jelikož neabsolutně konverguje, tak vy si můžete vybrat libovolný součet, jaký chcete. Třeba byste si řekli, že chcete, aby ta řada měla součet pět. A ono bude existovat přerovnání téhle řady tak, aby ten součet 5 skutečně měla. Nebo si řeknete, že chcete, aby ta stejná řada měla součet třeba minus 8. A znovu najdete uspořádání přerovnání takové, že bude mít součet minus 8. Nebo si řeknete, že chcete, aby tahle řada divergovala k nekonečnu. A vy znovu najdete to uspořádání takové, že bude divergovat k plus nekonečnu. Nebo budete chtít, aby divergovala k minus nekonečnu. Nebo budete chtít například, aby oscilovala. Takže ať budete chtít cokoliv, tak když ta řada neabsolutně konverguje, tak toho cokoliv, co chcete, dosáhne tím, že zvolíte to uspořádání. Jak ho přímo najít, není tak jednoduché, ale je ten myšlenkový pochod, v tom důkazu té věty, který vám říká v podstatě, jak se na to dá přijít. Takže pokud ta řada absolutně konverguje, nezáleží na tom uspořádání, platí komutativní zákon. Pokud ta řada konverguje neabsolutně, tak z toho plyne, že dosáhnete jakéhokoliv součtu chcete. Ať se ho na začátku zvolíte, jak chcete, vždycky ho dosáhnete. Tak, to je jenom taková zajímavost. Takže tohle vám v testech nepomůže, je to jenom čistě proto, abych, abych ukázal, že platí i nějaké zajímavé věci, které si třeba neříkáme nebo které třeba nepočítáte pro ty nekonečné řady. A jak vidíte, je to velmi zajímavé téma.